Dámy a pánové, čeká nás skloubení dvou nejhezčích zadků v showbiznisu. Z Romana Vojtka bude George Michael. Držte mi palce a ty prsty. Ano. To je Kosovo. Well, I guess it would be nice if all I could touch your body. Got a body like you, but I gotta think twice before I give my heart away. I know that all the games to play, because I play them too. Oh, but I need some time off from that emotion. Time to pick my heart on the floor. Oh, but it love. Roman Vojtek jako George Michael! Já jsem pořád čekal, jestli se někde nevynoří George, nedáte taky spolu kousek, že jo? Marta měla jakoby to, sehnala si ho. No? Nebo ten druhý zvem. Teď to by přece bylo za jeho solové kariéry. Musíš být přece vzdělaný. Ano, to je pravda. Ohledně interpreta, že jo. Já jsem se vzdělával a ohledně interpreta a zjistil jsem, že nějaký ruský miliardář dal George Michaelovi 3 miliony dolarů za to, když mu na Silvestra přijel udělat hodinové vystoupení. Prosím vás, jestli se v Rusku díváte... Mně stačí milion. Ano, můžete to mít levnější. No milion. Jeden půl na půl, jo? Ano, samozřejmě, půl míče pro každýho. Je výborný. Tak. Jakube? Je. Yeah. No, dejchli tady 80 jako prase teda. To bylo vynikající. Takhle, bylo to nesmírně obtížné vystoupení z toho pohledu, že jako je opravdový chlap s nějakou sebeúctou. Tohle to nemůže dělat. Tady se jako točí, vrtí zadečkem, paková ta otočka vrtivá, to je něco strašného. Ty jsi to dělal za svý kariéry, o tom taky promiň, budu mluvit. Promiň, ale to absolutně nesouhlasím. Je to jako by příšerný. Mick Jagger s tebou nebude souhlasit. No, tak je to ukroucenka, no. No vy, možná vy fotbalisti, vole, že no, to takhle má. Tohle je naprostý nesmysl. To je dobrý, tobě dám masáž zad, tobě lisknu a uklidíme se. To je přesně ono.
Tak počkáme, až Iva dofackuje. Bylo to super. Bylo to super a ten Zarek byl geniální. Tak. No, tak. A bylo to skvěle zaspívaný. Účelem této soutěže je věrně stvárnit předlohu. A to si dokázal takřka 100%. To jsem chtěl říct. No. I s těma příšernýma vykroucenkama. Tvoj Tyson. Ivo. Já nemám sílu, já potřebuju Neurol a panáka, protože tohle se nedá. Neurol, pardon, počkej. Tak já vím, že tady to, co prováděl se svým Gluteus Maximus, no. Roman Vojtek, prdel, kdybys nevěděl, tak samozřejmě tady kolegu Koláka mírně rozčililo. Bylo to úplně skvělý a já si myslím, že je úplně strašně vlastně nevděčná věc do show, ale ty jsi to udělal tak zábavný a udělal jsi tam úplně tak přesnou pohodu, že bylo úplně jedno, že se tam nestanou ohně, že se tam nestanou žádný speciální efekty ani speciální super náročný choreografie, ale prostě nás úplně vcucnul a to se mi strašně líbilo, bylo to velice věrné. Děkuji. Já ti děkuju. Podle mě ten Zadek byl decentní. To jsi blázen teda. On tam taky zpíval. No ne. Na rozdíl od originálu, tohle byl, já se v tom vyznám, tohle byl Zadek heterosexuální. To znamená, ty jsi ho ukazoval ženám, ale jako umělecky. No proto vystrčil na Ivu umělecky, taky, a ne to bylo skvělý. Já si myslím, že možná to nebylo tak, jako že tady debouchali ohňostroje a neměl si tolik lidí na scéně, nebo on tak výrazných, nebylo to tak hlasitý, ale podle mě to bylo strašně těžký to takhle dobře zaspívat. Mně se to líbilo jako moc. Děkuju moc. Zadek Romana Vojtka měl u poroty neskutečný úspěch. Roman Vojtek jako George Michael. Pohovka je tvoje. Díky. Více videí zdarma na novaplus.cz.